Hogsmeade Station. Hrám Quidditch Pitch. Dobré. Můžeme udělat hned, ne? Co máš za kolej? Merzimore neboli a.k.a. Hufflepuff. Počkat, kde máme ten quest? Hogwarts, ale kurva! Tady jsou ty balony. Hogsmeade Station, to by mohlo být ono, Quidditch Pitch, dobře. Hej, nemám žádný fast travel? Nemám, no. Nevadí, doletíme tam. Takže to tam musíme asi jenom proletět a rozbije se to. Dobrý, naučíme se Glacius, potom další kouzlo. Budou chybět jenom tři. Čím dřív je budeme mít, tím líp si myslím, ne? Balíme. Dej tam turbo! Ale hlavně ale to... Ty vole, neutos bongu, to je silný. Jak funguje ten výběr koleje? Hele, daj ti tam klobouk, vševědoucí se tě zeptá na pár otázek, ty upřímně odpovíš a jako něco ti doporučí, ale můžeš si to potom změnit, když chceš. Mě to vybralo hned. No upřímně, taky jsem trošku podváděl. Pum! Hihihi. Bude tam mulťák? Čet, vy jste úplně zdegenerovaní už v té dnešní době. Vy byste pořád chtěli ve všem jenom mulťáček. Já jsem rád, ty vole. Jsem rád, že máme nějakou dobrou singleplayerovku po dlouhé době. Dobrých singleplayerovek je v dnešní době už jako šafránu. Mulťáček ne, nebude tam mulťák. Však tam není ani fanfrpál, kurva. Ale jako... Kdyby někdo udělal Harry Potter MMORPGčko na styl WoWka, tak by to bylo zajímavý. Jsem pořád jako čekal, kdy bude oficiální Pokémon hra v mulťáku jako MMORPGčko. A on jako je ta hra Temtem, nebo jak se jmenuje, ale to jsem nehrál, to nevím. Kde je poslední El Balón? Už můžu dát Revelio vlastně, že? Kde je poslední El Balónos? Tady. Tak. Zaletíme ještě na fanfrpálové hřiště, kde se dělá všechno, jen ne hraje fanfrpál. Stačí si zahrát Harry Pottera v Garry's modu. Přesně, nebo v Robloxu. Na co byste potřebovali nějaký multiplayer, když je Roblox? Tam máte doslova úplně všechno. Roblox plní veškeré vaše tajné přání. Máte tam fashion shows, strongman simulátory, co víc si přát, hoši. Tak tohle, a už je vidím ty balóny. Ty voleče, to jsou balóny. Já se jako nechci dívat, ale co mám do prdele dělat? Tak. Počkat, já nemám brýle svoje, já nemám svoje kvidičovský brýle, ani jste mi neřekli, ty vole. Už mi mužka prostě vletěla do očí. Luftballones. Trošku začítujem. Tak, a kde je ten posledňáček? Vamos. A jdeme se naučit nový spell, a tam ten borec už by mi mohl zavolat, že má nějaký upgrade pro mě, ne, na to koště. Ještě jeden. Aha. Tak, grázle. Brilliant. Brilliantní. Tak, a teď se naučíme nový spelíček, který nese název. Malý moment. Glacius, a za chvilku bude Flipendo, až to tam bude hotový. Flipendo! Nintendo! Dobré, no, tak se jdeme naučit Glacius, ne? Na co čekáme? Studujeme. Kaš. Tady to je? Retum tu Maramogba, no, to je ono. Kde to je? Je někde blízko vstupu, tohle venku? Tady to bude nejblíž.
Nintendo. Jsem myslel, že už ti bolí čelísko, ne? Ježiš, vy jste tak hodní, jste tak empatičký. Škoda, že jsem vám nemohl rozdat víc triků. How did you get on with those tasks? Madam Gower, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Ano, už umím skvěle zametat silnice. Ty veřejně prospěšné práce mi opravdu pomohly, madam. S koštětem to umím jako nikdo jiný, což mi připomíná jedno legendární video moment. To mi připomíná jedno totálně legendární videjko, který si připomenem. Musíš taky umět, to není jenom tak zametat. Každý si myslí, že držíš metlu a zametáš, to není pravda. Musíš vědět, z které strany, musíš vědět, kde to zamést, musíš, a aby to nebylo na chodníku a hlavně, aby z někoho nepodrazil, když zametáš, tak to není žádná prdel. Třeba tady tento papír. Kurva! Vidíš, a je to zvyhnutí papíru, to je nebezpečné, všecko je nebezpečné. To je nebezpečná práce. Nebezpečná. Takže ano, poučil jsem se, jak je to nebezpečné. Keep it up and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Soustředím se. On neumí zatáčet, kurva. Jednoduchý. Já jsem se bál, ty boje, když jsem viděl ty videa, že to pokaždé budeme muset dělat myší, abychom to vykáskili. Bych se na to rychle vysral. Káš, co to dělá? Freeze enemies, increasing the damage they take from follow-up attacks, kurva. Musíme si pak jako vybrat dva bary, jo? Jako musíme si potom připravit nějakých 8 kouzel, který budeme nejvíce potřebovat na fighty a budeme to prostě akorát kombit. Potom je tady ještě transformace. Weather Puzzle Solution, aha. Potom je tady Halt. Přestaň se koukat na její fotky paní profesorky Česnekový. Descendo. Aha, takže prostě když spadne, dostane damage, chápu. A flipendo. To můžeme dobře kombit potom všechno, no. Level 2 lock, do prdele, už bych se to chtěl naučit. Byl teprve první assignment ze 6. Kolik mě toho chce ještě naučit? Takže, bylinky se nám ještě dělají. 4 klíče, 4 tokeny jsme nenašli. To znamená, že si půjdeme na tu první challenge. Půjdeme na tu první challenge. Ukažte, kam nás zavede náš první trial. Ty vole, tady čirou náhodou, už mám dávno. Fast travel, oh, já jsem říkal, že nám to pomůže dávat si ty fast travely. Pohodička, relaxík, hned jsem tam, pane Fíku. Pane Only Fíku. Tak, jsem zvědavý, první zkouška ze 4. Arresto momentum, počkej, už mi zás volá učitelka. Že mi naučí, ano, naučí mě halto momentum, halto arresto. Practice flying near the spires, jednoduchý úkol, až budu mít čas, pustím se do toho. Nemám čas. We are not. Ranrock's loyalists, around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, to bude na konci. To bude věž, na šestém patře bude kovář a na devíce bude zubatá s kosou, která dropuje finální brnko. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm. Disillusionment charm, mám ho.
Já nemám ten sprint ještě s tím. Quickly now. Ty vole, jdeme. My konečně použijeme ten kill ze zadu, dívejte se, 22. level. Co když bych to neudělal? Ten stealth jako tady může být zajímavý. Čen, myslíte si, že když to nechci dělat stealth, tak nemusím? Oni jsou úplně brain dead. What's that? Who's there? What's that? What is that? Yo, what's up, Oshi? What's up, what's up? Tak, what's up? Stealth už mi nebavil. Tohle je mnohem větší prdel, si myslím, ne? Pojď sem, frajere. A, pan učitel taky umí. A ty bys taky mohl umět, kdyby se snažil. Ano, koukám na tebe, ty jenž propadáš. I když druhý pololetí teprve začalo. Kurva, já jsem nevěděl, že někdo mi jde dozad. Incendio zas nepomohlo. Kurva, padaj mi brýle. Ah. Ještě ani něco hodím, pohoda. Pohodička, jazzíček. Čus, emouš, chtěl jsem být vtipnej, ale v této hře to dokážeš sám, jak je plochá. Emouš tady přišel s nějakým hejtem na Hogwarts Legacy. Emouši, není to krize středního věku? Čus, mimochodem. Čus, ne? Co je to za příchod? Normálně se zdraví gifted subem u vstupu, ne? Máme hrát nový RuneScape nebo Old School. Kámoško, teď bych se chtěl vrátit do Old Schoolu teď. Jedině Old School. Old School je tak v nejlepší formě, ve který kdy byla. Tak co tady mám ještě objevit? Počká, tady půjdeme do toho dungeonu, ne? Doporučuji hrát Italian Spider-Man RuneScape, ano. Půjdeme do toho caveu, či co? Co tady ještě chceš? Počká, kde má být ta věž teda? Investigate Goblin Presence. Však jsou mrtví už. Z druhé strany je to tam bloknutý. To je smůla, na to ještě neexistuje bohužel žádné kouzlo. Tak co tady mám objevit? Podle mě já musím tam do... Do té jeskyně. Tady nic se neobjevím. Venezuela power, Venezuela. Jako minimálně aspoň RuneScape, ty vole, pořád jako i když nehraju RuneScape už, tak se koukám pořád na videa soudsku RuneScape, ten videomaking z té hry je prostě neuvěřitelný, na to si dělají dokumenty, o tom si dělají dokumenty a tak, to je skvělý, třeba teď vyšel dokument ohledně Falador masakru. Dostanu musíš, ach, já jsem ale plesnivec. Tak vezmu nějaký Moonstony aspoň. Horklum juice, ten potřebujeme na poušny, no, ten je dobrý, pánové. Revelio. Nechtěl bys to zastreamovat? Ne, to by nikoho nebavilo. To by bavilo 70 lidí. Tím se ne, Old School RuneScapem se neuživím. Počkej, v tom stanu už jsem ale byl? Co jako? Frajere, ty sám nevíš, co tady máme dělat, ne? Ty sám nevíš. Jo, únosy taky byly. Kámoško. Sám nevíš, co? A tady ještě jeden stane, já jsem debil. Revelio. No jistě. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. Oj. Markin Rota. Dívej se, jak ho zničím. Ty vole. Jsi blázen. Leviosa, X-ko a je dead. Naschle. Trojnásobný Akio.
masakr. Emo, už děkuju za to gifty caba, to je mnohem lepší přivítání. Děkuju kamaráde, děkuju strašně moc, jak za starých časů. Doufám, že se daří, pane, děkuju moc. Na dnešním trhu je teď 1 mil goldů 7 korun, to je strašná absurdita, no. To je strašně málo, ale to je RuneScape 3 trh, ne? Old school RuneScape, ne? Search the Tava, a kde je the Tava? Dědo, nechceš jít rychleji? Aha, tady je ten Tava. No, ale je to zablokovaný z druhé strany, no. S kým jako nic neudělám, jako mohl bych reálně... Ne, to nejde přes objekty, aha, vyřeší, no. Repulsio. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Co? Alohomora? Počka, nemluvil o Alohomora? No. Nebo má teda ta Alohomora něco společného s picklockingem? Měla by. Čajíček neublíží. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to Sanbakar's Tower. Skurdonské všichni. Padlo tou světovou ekonomikou nějakou dál zpředtím, to bylo hodně víc. Mhm. Level 3 lock, no, level 3 lock, tak ten jsem ještě neviděl teda. To je poprvé, co vidím level 3. Hello, professor. Ten profesor je jak bug fuck ve Far Cry 3. Pět obdarovaných je už neblázní. Děkuju moc, šílenče. Děkuju za těch pět šťastlivců. Děkuju, kamaráde, děkuju, jak užíváš důchod. A zase nic, tričko nespadlo, ani sub vám nespadl, hrozný stream dneska. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. Je tam rozdíl, jestli jsi zlý nebo dobrý? Jo. Rozdíl je pak v tom, jestli jsi dobrý nebo zlej. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Okay, jdeme na tu challenge. Děkuju, emouši, děkuju, nevadí vůbec, děkuju za těch šest subečků. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Tak, já nemám level 3 lock, bohužel museli byste mě naučit Alohomoru. Tak jdeme na naši první výzvu. Jdeme tam. Jirik v zrcadle ti učí odemykat truhly? Kurva, mohl by už. Není tu nějaký loot? Ne, žádná bramborová medaile, jenom za účast, jdeme. Nabíjíme. Už jsem vzpomněl, proč to spadlo. Oni zakázali duel arenu, jo? I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. No ano, to je pravda. Tam jsme byli úplně na začátku. Ja. Tady musíme prostě využít všechny naše dosavadně naučené dovednosti. That must have done something. Best have a look around. Tohle tady nenecháme přece. A co si neustále říkáme na kanále Flagan.cz? Halíře dělají talíře. Nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit nějaká pajda. V té aréně lítaly miliony dolarů. To je šílený, no, ten RuneScape, to je prostě jak... To má ekonomii. Jak nějaká africká menší země. To říkali Židi, jo, Fivko, what the fuck. Jenom protože to řekl Agrelus, neznamená, že to říkali Židi, dobré?
kozakým jsem tady nemusel moc se předvádět. Something must be different. Zatím jsem se moc nepředvedl. Počkej, je zase, ježišmarja, no. S tady těmahle, ty jsme umživovali na začátku. 50, dívejte se, už jenom tady jsme si, i kdybych neuspěl v této výzvě, už tak jsem si vydělal 2 kilíčko. Já jsem šťastný. Jsem velmi happy. Tak tady to vypadá jak v Lost Arku, když si zakládáte novou postavu. These are never a welcome sight. Aha. I don't know what to expect this time. Akio. A na ně, aj, tady bychom měli používat zase. Tady bychom měli použít. Jako správně bychom tady měli použít to, no. Vy víte, o čem mluvím. Defendo ne. To. Expelliarmus bychom tady správně měli použít. Expelliarmus, Protego. A teď už máme, teď to můžeme takhle házet, což je strašně OP. A můžeme dělat i tohleto. Můžeme k němu přijít, dát troječku, kurva. Můžeme to udělat takhle, Dufringo. Potom to hodíme, ještě střelíme tohle za 500, krásný damage. Krásný damage. Ten Experiálmu, já jsem říkal, dívejte se, bam. A on nevyhodí tu zbraň, jo. Incendio, hezky blízko, tohle přitáhneme, jo, tenhle jde přitáhnout úplně na pohodičku. Protože já tady mám Depulsou, že já si to musím pak přendat zase všechny ty spely. Si musím přendat. Dobré. Co to je, já jsem 4. v donatech, to je jak za mlada. 4. v donatech. Jako všech dob? Jak to myslíš? Revelio. Nebo subgifter tohoto měsíce, myslíš, ne? To je dosti možné. To jsem. Jo, v sabek? Já. Oni tady všichni gambítek trička, víš? Máme procentuální šanci u každého donatu, že ti spadne tričko, oni Revelio. Spíš jako grindítek to, než ty gifty suby. Tak. Akio. Přitáhneme se sem, ale dál už se stejně asi neskočíme, ne? A? Jak za starých časů, tady se nic nezměnilo, emouši, od tvé poslední návštěvy, upřímně. Kurva, tam je 6 kásí, vynechám pro tentokrát. Aha. Přiněli zachlastat do kašny v Paskově. Jo, tam jsem každý druhý víkend, stavím se. To je můj, doslova můj druhý domov. Revelio. Už tam pili Kašparek, Forejt a Punčochář. Tam točili Master Chiefa, jo. Myslíte, že to doskočím? Nebudu to riskovat. O runské ekonomice se priučí na vysokých ekonomických školách. Ty vole, jako tak ten Grand Exchange tam, to je vyloženě. Tam se naučíš nabídku, poptávku, manipulace s trhem. Tam se jako naučíš všechno, co potřebuješ reálně, no. Čekat, tak přeci jenom tady nevynech, to by byla první vynechaná čestka. Nenechám jí tam. RuneScape je nejlegendárnější MMORPGčko, možná jako WoWko je nejlegendárnější, ale RuneScape je hned na druhém místě, no. Kam mám teď jít? Tady v této pasáži jsme skončili. Kašna v Paskově, co tam čepujou? Aha. Jaj. No jo, já vím, já jsem viděl tu bázu. Hned podle toho vím, že tady budou enemáci. A já, víš co, nebudu se s ním srát. GG.
tak dám Expelliarmus a hned to na něj hodím. Tomu k němu skočím, dám tohle, tohle, bam bam bam. Borec je dole a je v káočku. Jste mít tu správnou kombinaci. Jste mít ty správné kombinace spelů a zvládnete všechno. Teda se dneska naučil 4 Forbidden Spells. Už je tak daleko ten šupák, jo? A jaký... Ne, to je jedno, jaký má progres, ale jaký má level spíše. To se naučíš v hlavní dějové lince, nebo to je nějaký vedlejšáček? Mě zajímalo, jestli to má nějaký dopad potom na to, když to používáš, jestli to má na něco dopad, jo, vyloženě. Já bych řekl, že musí, protože to jsou OP spely, že? Nemá to žádný dopad? Ty vole, tak to je OP docela, ne? Ta Aveda Kedavras, i když tak, když tam budeš mít 20 nemáku proti sobě. Jsou tady ještě poctiví donátoři? Jo, Emouši, je tady hodně poctivých donátorů, kámoško. Jsou tady moc hodní lidé. Mám tam stoupit? Tak se to změní, ta místnost, ne? Ano, takže to je vyloženě pazlíček. Chápu. Takže na to teď musím skočit takhle. Jestli to půjde. Na zdraví, děkuju. Confringo. A ne. Dosáhnu až tam? Jasně, že jo. Musí čestku aspoň jednou. Já jsem kokot, to není možný. Já si to musím dát. Si to musím dát tak, abych to změnil. Protože když to je potom takhle, tak tady je ten most, ale můžete se o to zaháknout. Jo, takže vyloženě potom akorát, když je to tady. Já už tam vyloženě asi můžu teď jenom. Jo, takže já si to musím připravit. Ne, musím si to nějak připravovat. Akorát nemůžu pro tu čestku, ale pro tu čestku chci. Nůzky bude odebírat 37 milionů lidí? To asi ne. Tolik hráčů asi nesabuje v RuneScapeu, ty vole. To ani nemělo Vovko ve svém píku, prosím tě. To mě by zajímalo, jestli RuneScape má dneska v dnešní době více subscriberů jak Vovko. Nedivil bych se, kdyby tomu tak bylo. Tak. Klidně to tady můžeme nechat. Crimson Top Hat, to si pak nasadím. Teď to musíme změnit. Jsou tady moc hodní lidi, Emouši. Líbí se mi tvá starost. Jseš můj kmotr. Vovko, byla jsem na před 15 lety. True Burning Crusade. Jo. To zase trošku, tak se zákneme tam. Tak reálně už to můžeme zase změnit. RuneScape se odhaduje, že má 17 milionů subscriberů. Jo, total players or subscribers, ty vole, to je jako moc, ne? 38, ty vole, i kdyby to mělo 1 milion subscriberů, už by mi to přišlo jako hodně u RuneScapeu. Počkej, já to musím změnit, ne, teď? Díky za toho dalšího obdarovaného. No, teď je tam ten most a teď tam můžeme. Nevím, proč jsem to změnil tak debilně. Myslel, že jsem to změnil. Ne, počkej, já tím nesmím projít, ale. Já když tím projít, já jsem tím prošel? A já musím projít takhle. Jsem prošel, já musím... Aha, trošku bugnutý, nevadí. Nevadí. Kurva. Do hajzlu. Ježišmarja, já se s tím tady musím srát. Dobrý, já už to chápu, že to má dvě strany, rozumím tomu, už rozumím tomu. Tak stačí akorát si to přivolat trošku blíž, tak. Možná radši ještě trošku, projdu to z druhé strany a je to GG. Já vím, čet, já vím, já jsem akorát neviděl, že záleží z druhé strany, tam jdete, chápete? Červená, modrá. Jako just like Matrix.
jsem si myslel, že stačí do toho vejít a ono se to změní. Pohodička. Chápu, ne? Ty vole, nejsem braindead. Chápu, ne? I'll never get used to these floors. Ty vole, to jsem ve fitku. Jsem šel na nějaký pás s inclinem až moc velkým. Kurva, tady potřebuje Expelliarmus na ně. Expelliarmus. To je skvělý, jak to na ně pak můžeš hned hodit. Confringo, Confindo. Incendio. Tak počkejte, Ruspa má ten Expelliarmus na ně. To jsou... kurva, vypadni! Do prdele! Bylo skoro po mně, kurva. Bere nejvíc. Confringo, Defender. To je můj Expelliarmus. Expelliarmus. Aha, Expelliarmus, jakože Expel Armor, chápeš? Teď jsem to pochopil. Ne, taky můžeme dát hit. Na pohodku. Teď mu hned dáme. Expelliarmus ještě nemáme, tak normální hity a už jde pikolík. A to se nemusel používat to X-ko na ní, on už měl... Už měl minimum HP. Incendio, Confringo. Depulsor. Dva depů jsou, nemusím dělat. Kurva, tady ještě jeden, jsem si ho nevšim. Confringo. Defendo. Accio. Incendio. Confringo. Ty vole, obodlo. Expelliarmus. Ty vole, to je výtečný ten Expelliarmus. Perfektní, když to hezky nakombíte, to má hned úplně jinou šťávičku. Jo, tahle ta šťáva najednou stojí za mimačkání. Melichard nezná kouzlo bedničky, kde není karta hráče. Tady někdo, tajně kouká na fifku. No jistě. Jdu spát a stav se na pivo, tady nikdo neví, kdo je youtuber. Já už nejsem youtuber, bejvávalo. Byl jsem youtuber, jen jsem prostě nenatočil dokument, no. O tom, že jsem byl youtuber. Kaš? Budu muset projet na tom, ne? Přímo. Aha. Jebat, stav se do pasková. Dobré, no. Já se stavím. Já se stavím do toho pasková, no. Tak, teď to hezky jumpnem. A je to hotovo. Geniální. Čeri, ale mě prostě mrzí, že všichni se mnou chcete jenom chlastat. Proč prostě nikdo mě nepozve někam jenom, abychom si povídali? Je strašný. Vy se nedokážete jako se mnou bavit bez alkoholu, nebo co? Mára s tebou chce prcat, to je pravda, jenom Mára mě chce oprcat. Je strašný. Dáme debatu a bude jí komentovat Checkloud. Ajajaj, dej mi další odměnu. 5 poušnů, to se kurva hodí. Díky taky. Dáme jedno longa a bude přesně. A nějaký ubalgin, ne. Trošku koksů. Nevím, no, prostě musíte si... Rychlej, Expelliarmus, to nešlo. No, tak tady to bude trošku bolet. Expelliarmus, Confringo. Vem je tady fakt série jedna věc. Že jak se scale, fakt mi to sere, že vlastně to přefarmení je prostě k hovnu. Tady prostě dáváte vždycky stejný damage. Tady každý prostě dává všem stejný damage.
Je jedno, jaký máte level, je to je úplně ukradený, protože to to scaluje, takže vždycky budete dávat proti všem úplně ten stejný damage. Pokud teda vyloženě nemáte nějaký ty upgradey a talenty a tak jo, ale jinak. Jinak je to furt to stejný vlastně. Confringo, Protego, Defendo, Accio, Incendio. Což mě trošku sere. Už to toho druhého nehytlo. Nebrečím, nebrečím, ale tak víš, jak je to prostě na hovno po tomto přefarmení. Jako je to dobrý jenom na ty talenty. Confringo. Expelliarmus. Hotovo. Expelliarmus taky bere damage sám o sobě, jo? Aha. A první boss fight, co ti jebe? Kámoško, doslova první boss fight, no konečně jsme se dočkali. Incendio. Confringo. Tak to jsem měl jak dodžnout, frajere. Takže nemám x zbraní. Nemá žádnou zbraň. Kámoško, jebe ti, jak to mám dodžnout? Incendio. Expelliarmus je asi proti němu na hovno. Já jsem idiot. Dobrý, už budu hrát normálně. Mám dodžnout. A, X-ko, počkej. Ty vole, to nemzalo moc. Destroy orbs. Aha, ten orb můžeme zničit, jak se chargeuje. Můžeme zničit ten orbík. Confringo. Expelliarmus. Jak to zničíme? Jak zničím ten orb? Možná depulso, kdybych tam dal, ne? Možná depulso, kdybych tam hodil? Možná to by na to fungovalo. Musím depulso. Tak bohužel, ty vole, já nevím, jak to mám zničit. Máš to i tam napsané? Depulsou nic nefunguje, nefunguje nic. Redacto? Kde to mám? Destroy orbs as it charging. Repulto, reducto. Počká, čím to ještě možná půjde zničit? Tak, to je taky možnost, ne? Incendio. Confringo. Defendo. Tohle barvy škýtů? Aha. Te kokon, on to prostě nepoužil, je to debil? Ty pičo, on to nenacharžuje prostě. Já se vám to vyseru. Žlutá rovná se žlutý kouzlo, ale vůbec nejde poznat, co to je. Mám nějaký spely. Jdi do prdele. Neskýháte prostě. Neskýháte ničit. Tak co, podle toho, co to bude teď, jo? Jaký bude orb? Fialovej. Aha! Frajere. A mámke, vole, už jsem na to přišel. Už jsem na tebe přišel, už tě mám vychytanýho, frajere, co to je za sračku? A mám tě vychytanýho. Uf. Tak co to bude? Co to bude tady, frajere? Pauzí, RXK, načaržovaný a dělej. Potřebujeme co nejvíce spelů, tak dělej. Dobrý damage. Tři nasrany. Nula. Co je easy boss? Co je brain dead? Co si pro mě připravíš, frajo?
Leviosa. Kvalitní Leviosa. Ne, že by furt. Kurva, já jsem si toho nevšim. Akio X-ko, GG. První train. První pokus na těžkou obtížnost, GG. Jsem neumřel snad ani ještě jednou, ne? Dej mu lobos do ksichtu, do očí. Nemůžeš do očí, ty vole. 23. level. 23. level. Kvůli čemu vznikly taky Antioravec a Antifišar? Nechtějí vědět celou historii, o tom se jednou natočí dokument. Čeká, nějaký čestečky ještě? Nějaký vzpomínky další, pomeň na to. GG. Chat dal to čeky na první pokus, myslím si, že ne. Kde mám svoje brýlky? Čeky jim v tutoriálu, pochopitelné. Pochopitelné. Čeky si nevybral ani postavu na první pokus. Good one! No jo, tam nejde prostě vyrobit spermák. Your ability to transfigure the world around. Není tam spermiakus. What is it? Jako když podržíš ten dodge a dá ten blink, tak to vypadá, jak kdyby běžel spermák, akorát trošku, no. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is unnerving to see those we love suffer. The drought was years ago. But the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. Vůbec Black Tea. Musíš dávat dvojkový, chápeš? Nesmíš dávat čtyřkový provar. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Šestkový, ty jsi kokot, Fivko. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morgana, welcome back to Hogwarts. Morgana? Professor. That's going to take some getting. To je Slovenka. Professor Rickwood. I was so pleased to hear that you'd accepted the position of defense against the dark arts, Professor. Sit, sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually. Docela jako smash. Others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Ona se jen snaží. Ona se jako marně snaží to dotáhnout na level paní Česnečky, jo. Marný pokus, hele. Seš pěkná, ale. Má to svý limity. Map chamber, jdeme zpátky. Ty moje mají 20 mg v sáčku, no. To už by se nemělo jmenovat Velos, ale Dementos, když dáváš šestkový. Nebo Volos, spíše Volos. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor. We saw you in the Pensieve in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensieve.
I did. I found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. Mm. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sandbacar's tower, no, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. No. Честнее, Маркина. Wait, Professor, the name Rookwood. Do you think that there's a connection to Victor? Perhaps. Že ráno, co vstanu, slyším, proč nejsi jak Fligun, co mám dělat? If any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last můžeš projít mou akademii. Became a Hogwarts professor. Naučíme se všechno, jak správně nabíjet velos, jak otevírat půl litr piva okem. Promluvíme si o tvém oděvu, zdali je vhodnej. Jo. Naučíme se dělat drdol. Actually, I might know of someone. I saw Sorona. Naučíme se chcát do flašky, protože správní podnikatelé jako já nemají čas chodit na hajzl. See what you can find out. Of course, jenom sneak peek mé Medicharovy akademie. Yes, sir. Do které se budete moci přihlásit již v březnu. Dneska bez trička, kolik je top donátor? Top donátor je Monko, který mu jsem už slíbil tričko. No, dneska bez trika. Dneska jako první stream od začátku této kampaně, kdy triko nespadlo. A že to tady dneska, jako paradoxně dneska spadlo nejvíce donatů od začátku. A nepadlo žádné tričko, což je absurdní situace, ale to je prostě to tak chodí. Každopádně řekl jsem si, že když nějaký stream nepadne to tričko, tak prostě pohodím top donátorovi, aby se aspoň jedno, minimálně jedno rozdalo každý stream. Když jste tak šlechetní a hodní ke mně. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Budu si moct konečně vylepšit věci? Jako upřímně, rozdal bych dneska dvě trika, ale nevím, komu hodit to druhé. Říkal si už nějaká negativa o této hře? Tak jako jediný negativum asi, co bych zatím měl, je, že to je klasická Ubisoftiácká grindovačka, jo, že sice tam je open world, ale ve finále ten open world je takovej suchej, bez života, ve finále, jak to tak bývá, že se jede spíše na kvantitu než kvalitu. To je asi jako jediný mínus, tak ta klasická Ubisoftiácká grindovačka, no. Palpatínovi. About a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. Říká, můžeme tam hodit ty tokeny, to bude uspokojující, čumte. Aha, já si myslel, že je tam hodí všechny naraz, třeba. Tam budeme muset dát pak nějaký kódík, že tam je nula? Ne, nebudeme. Jo, si vole, jsme šikovní, no ale chybí nám 4. Já nevím, jestli je můžeme najít už teď. This Dedalian Keys challenge is coming along nicely. Once you have completed the tasks I've set for you, I would like to teach you Descendo. Descendo, kurva, kdo mi naučí Alahomora? No, nevím, emouši, s kým, jak si nás tady dlouho nechal bez tebe, tak určitě nezasloužíš. Určitě ne, to je pro věrný obecenstvo. Ne nárazový. Kaž se to tady. Kurva, naučte mi už vylepšovat, aspoň to oblečení. Dlouho jsme nevyměnili držák, ukáž.
Mhm. Jako kdo si toho reálně všímá? Kdo si reálně všimne toho, jaký mám držák? Na tu hulku to nejde vůbec poznat. Kurva, co to mám za robu celou dobu na sobě, to se mi nemohli říct. Že už dávno nevypadám jak badass a nemám svoje brýle ani. Kámoško, to není možné, že mám jenom 26%. To není reálně vůbec možné. A co jsme to chtěli? Headwear novej. 59, berem. Tam není žádný trade, protože to není legendárka. Nevím, jestli ty trady si pak budeme moci koupit, nevím, uvidíme. Počkáme a uvidíme. Pohoda. Mě vadí ta mrtvost NPC, že to je někde v Skyrim, kde je hodně family friendly, NPC na tebe nereagují, tak jim kradeš před ksichtem a oni smile. Jako jo, no, jak říkám, ten svět je ve finále nejlepší je samozřejmě, nejlepší jsou ty bradavice, všechno kolem toho, potom ten otevřený svět už je klasická Ubisoftiárna, taková bez duše, plná neustále stejných úkolů. A tykl. A díky hruštíčko. Jo, to už je Ubisoftiácký prázdný svět, takový bez duše, kde jenom bez hlavě děláš milion těch samých úkolů. A ty NPC necítíš tam moc nějaký život v tom. Tak tady se vaří veškerý chálky, no to mě poser. Blazer. Kurva, kde je tady nějaká stránka, ale? Kvůli ním jsme tady. Já si myslím, že ty tokeny budu moci najít už teď. A zlatý. Vidíme, jaké to bude v mid-game. Kurva, kde jsou ty stránky? Ty stránky mě mrdají, upřímně. Slyším to blízko. Musí být někde tady. Musí být u toho kotle. Kámoško, ty stránky, pána boha. Teď to slyším tady. Je to blízko. Někde tady? Tak ještě tady? Kurva, já se na to vyseru. Level 1 lock. Kéž bych už měl tu věc na to. Kéž bych měl Aloha Moru. Tak klules bez sluchátek. Če, tak mi raďte aspoň. Když vy máte sluchátka. To je jenom u nějakých tady to bude. Jo, jasně, to je vždycky na nějakých speciálních místech. To je vždycky popis těch věcí. Tady je ještě jeden, ale. A, už ho vidím. Tak. Další easy XPky. Dáme ještě dneska. Tak, už tu nic není dobrý. Dáme 24 dneska ještě. Teda, no jako myslím level, ne, že budeme streamovat 24 hodin. Já se projdu trošku po bradavicích. Jestli tady náhodou nebudou tokeny nebo nějaký další místa, které už můžu odhalit. Já už jsem byl ty vole všude, i když se to nezdá. Tady nic. Počkej, tady je někde světluška blízko. Ja, dobře, jenom jo, tady jako vím, že tady to je, ale my jsme nevíme, kde je ta světluška. Že bych jí slyšel? Musíme najít tu světlušku, která nás k tomu dovede akorát. Někde tady jsem jí slyšel, ale mi připadá. Co je to za úkol? To nebudeme zatím dělat, musíme jí najít. Ono, hele, tady je to vždycky tak, dveře to nebudou a podobně, ona vždycky lítá ze zdola, ze zhora nebo ze zdola, no rozhodně to nebude za dveřmi nikde. Takže ta světluška tady někde musí reálně být. Projdu se po bradavkách, všude jsem byl. Kde je ta svině? Lumos. Lumos tady nepotřebuju. A, není tu někde? Nelítat, jako slyším tady ještě další stránku. Ty vole, kde je ta světluška? Není vevnitř? Není? Kurva, hoši, ale kde je?
přes dveře procházet nemůže prolítnout, takže tady nebude. Ani tady podle mě nemůže být. To je nesmysl. Už jsem ji tady předtím hledal a nenašel. Marně. A musí být tady někde dole. Kurva, kde je ta svingura? Tudy jsem byl, tady není. Takže ona bude někde na těch schodech, podle mě. Musíme projít ty schody, ale já už jsem jim procházel a nikde tam nebyla. Tady, vidíte? Tady je to furt tady je zamčený token. Je tu někde? To už není možné. Reálně není možné, aby tady nikde nebyla. To je blbost. Ona je fakt tady. Pane bože, to je fakt svingíra. Dobré, máme ji. Revelio. A počká, tady ještě stránečka rovnou. No pojď, jdeme se prolítnout. Ještě vezmu tohle. XPky navíc. Tak a jdeme. To bude tam, potom už nám zbývá jenom 3 tokeny. Projdeme se no, jestli to nikdy nenajdem. To bylo ještě opatro níž jedno, že? Ty vole Monchat CZ ukradli účet. Ajajaj, už tam Elon Musk rozdává krypto zdarma. Už je na tom? Tak. Paráda. Teď. To je svině. Obchcala mě. Tak pojď ještě jednou, gádžu. Ty vole. Už nemám reflexy. Už jsem unavený a nemám ty reflexy. Ty vole, já nemám ty reflexy už. Doufám, že nepřijdeme o její videa. Ty musí být navždy zachována. Análu YouTube. Tak, máme house token. Už jenom 3. Tak, podíváme se, co máme za questy, dobré? Podíváme se. Prepare your search for the final keeper. Find Lodgok the Goblin at an beast class. Jo, tady musíme udělat pár věcí, než nás to hodí do další zkoušky, jo? Beast class, ok, zvířata. Aloha Mora. Nevěřím. Collect roll boogies, cast the pulse on a levitated enemy, to je v pohodě. Nevěřím. O můj bože. Aloha Mora. Ježišmarja, já ti děkuji, bože, konečně. A my jsme rovnou u toho, to je prostě znamení. To je znamení. Ty vole, tak to nás čeká, ale potom velká grindovačka s těma bednama, no. To musíme projít odznova celý bradavice potom. Celý bradavice hezky odznova projít křížem krážem a vzít každou čestku. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady. Jo, on byl. Tenhle cápek byl ožralej. Jo. Disconcerting encounter. Šel prostě z vesnický sleziny a my jsme ho chytli. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village is pretty sus. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from Žido kabra. Žido bakabra. Hovno, to je jenom v noci, jo? Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment. Moje. Demiguy's moon. From the statue.
Aha. To je taky jeden collectible tam. Which, incidentally, can only be done at night. Okay. Why don't you hold on to that one for now?